Křivová, Středočeský kraj. No a teď nastupuje Viktorie Křivová ze Středočeského kraje, z bruslařského klubu Příbram, která patří určitě mezi spolufavoritky na medaile. Je třetí v aktuálním českém žebříčku mladších žaček. A ještě v sekvenci s jednoduchým axlem. Českého kraje, která se zapojila svým výkonem do souboje o medaile v dnešním závodě. Bruslařský klub Příbram má dlouhou tradici, na přelomu století ho táhla svými výkony Hana Chariparová, stala se i vicemistryní republiky v kategorii dospělých seniorek v roce 2008. No a to byla poslední medaile z mistrovství republiky pro příbramský klub, než se dostala na stříbrnou příčku na mistrovství republiky nejmladších žaček před rokem v dubnu Viktorie Křivová. No a ta medaile zůstala v rodině, protože Hana Křivová, rozená Chariparová, je maminka Viktorie. Ta ji prý ale nicméně nemusela do bruslení nutit. Doprovázela na trénink jako trenérku, tak se sama začala motat po ledové ploše a nakonec to tedy dotáhla až velmi vysoko ve své věkové kategorii. Letos se vyhrála nejenom příbramský kahán, ale také orlovskou piruetu v Orlové, na druhá v malé ceně Pardubic, ve velké ceně Ostravy, Přeclavy. A tady myslím, že to bude a tak také druhé příčky v průběžném pořadí, protože jsme
jsme viděli dva pěkné dvojité axly, ne úplně 100%, ale pěkné. No a jinak vlastně chyběl jenom dvojitý flip, ale ta jízda měla tempo a charakter. Pozdrav do středních Čech, do Příbramy. Technický panel pečlivě kontroluje prvky, aby v téhle důležité soutěži všechno zhodnotil spravedlivě, aby správně určil všechny vítěze. Na poslední olympiádě dětí a mládeže v Ostrově v roce 2020 se středočeské krasobruslařky dočkali zlaté medaile v kategorii starší dívek, o kterou se postarala Kateřina Mrázková. No a teď je to skutečně dobuhé místo pro Viktorii Křivovou, 57,2 bodu.